Hello there, tady Heresilard. A vítejte Dáme hru CZ Reloaded. Znovu zrození kanálu Dáme hru, který byl 13.11.2025 smazán ve 22:05 YouTubem z důvodu nahlášení od nějakého retardovaného bota. Takže, dámy a pánové, je to tady znova, jdeme na to a jdeme na to lépe. Co můžete čekat na novém kanále? No, videa ještě větší kvalitě, žádný Simpsonovi, žádný scény z filmu, jenom čistá tvorba her, recenzí, vaření časem, Lego, všechno prostě, co bylo původně, ale teďka to bude prostě více seřazený, více zorganizovaný a hlavně s větší prací. Videa nebudou vycházet jako na běžícím pásu, ale budou vycházet tak 2krát do týdne. Pokusil bych se. Ono jako, já teďka aktuální čas jako mám, ale tady je ten problém s editem, že prostě zabere to čas. Můj editor teďka není v 2krát dobrý formě, aby mohl pracovat. Takže to je taky věc. A prostě rád bych se do toho vrhnul znova a lépe, jak jsem již řekl. Přišli jsme o hodně věcí. Já tady mám screenshot z mailu, co mi poslal YouTube. Vaše následující data budou trvale smazaná. 1052 videí, 107 playlistů, 479 odběratelů, komentáře, hodnocení, lajky, dárky, historie a podobně. Je to strašný, bohužel jako YouTube je kreten, jako je na hovno, že to všechno dělá bot. Samozřejmě Čína, která si to odkoupila, to je taky problém, ale do toho teďka fakt nechceme jít. Ale jo, i začneme znova, začneme lépe a hlavně to všechno bude na novo a já děkuji, že jste sledovali náš starý kanál a děkuji, že budete sledovat i náš nový. Mám pár videí uložených, co bylo na starém kanále, ale vydávat je budu, ale časem. Takže jo, já děkuji a my se uvidíme u prvního videa na tomhle kanále. Vy ho už vlastně sledujete. Takže nezapomeňte hodit odběr, like, zvoneček či komentář. A já budu rád za všechno vaši novou podporu na Dáme hru CZ Reborn.